Dobrý den. V dnešní video ukázce bych vám rád ukázal, jak se učit gramatiku s programem anglicky a německy efektivně. Většinu funkcí budeme předvádět na anglické verzi, německá verze má stejné možnosti. Před sebou máme hlavní okno programu. Zde dole si přepneme do speciální gramatické části. Nyní již vidíme 3 hlavní gramatické soubory. Gramatika 1, gramatika 2 a gramatika 3. Soubory jsou řazeny podle obtížnosti. V gramatice 1 nalezneme základní gramatické jevy, v souboru gramatika 2 nalezneme již pokročilejší jevy. Gramatiku 3 využijí studenti vyšších pokročilostních úrovní. Nyní vám předvedu hlavní sadu funkcí na výuku gramatiky. U mnoha lekcí naleznete multimediální výklad. Poslechněte si prosím krátkou ukázku. 3 roky se učím anglicky v angličtině. I study English already 3 years. Tak by to rodilý Angličan nikdy neřekl. Byl to ode mne trochu chyták, protože to je věta naprosto typická pro předpřítomný čas průběhový, který se budeš učit dnes. To jsi mi příliš sebevědomí nedodala. Chtěla jsem ti jen ukázat, jak je předpřítomný čas v angličtině důležitý. No tak se na mě nezlob. Raději se podíváme na tvou větu znovu. Dnes si řekneme, jak se předpřítomný čas průběhový tvoří. Víš co? Raději se vraťme k předpřítomnému času. Pokusíme se teď vytvořit větu na každé ze slov, která jsme si vyjmenovali. Slovo already znamená už. I have already washed my car. Už jsem umyl své auto. Další slovo je yet. Yet také znamená už, ale používá se místo slova already v záporu a v otázce. Těchto video ukázek je v produktu přes 80. Dalším užitečným doplňkem jsou gramatické přehledy. Jsou výhodné zejména pro rychlé nalezení informací o gramatickém jevu. Všechny příkladové věty v programu jsou ozvučeny a je zde i možnost zpomaleného ozvučení. Let me be your friend. Don't stop. Don't stop. Další funkcí je trenér výslovnosti. Zde si zvolíte libovolný obrat a pomocí mikrofonu si nahrajete svoji výslovnost. Pak můžete porovnávat rozdíl mezi vaší a originální výslovností. Velice výhodnou možností našeho programu je možnost vytvářet si vlastní uživatelské soubory. Ukáži vám, jak tuto funkci používám, když se učím třeba předpřítomný čas. Vím, že předpřítomný čas používám se slovíčkem since. V menu spustím vyhledávací centrálu a slovíčko since nechám vyhledat. Před sebou mám seznam vět obsahující toto slovo a vyberu si třeba 3-4 názorné věty a pošlu si je do souboru Pamatuj. To je moje zásobárna vět a slov, která se chci naučit. A co s tímto souborem můžu dělat? Můžu používat veškeré funkce kurzu Landy, počínaje tiskem, zkoušením a taktéž si můžu vytvářet cestovní audio CD. Program umí z jednotlivých lekcí či ze souboru Pamatuj vytvořit výstup pro použití v MP3 přehrávači či v mém autorádiu. Jak vidíte, mám svoji sadu CD. Na jednom mám výše zmíněný předpřítomný čas, na druhém mám svoje neoblíbená frázová slovesa. Veškeré příklady na CD mám uloženy v následujícím formátu. Napřed anglicky normální rychlostí, poté anglicky zpomaleně. Nakonec mám pauzu, abych výraz mohl sám zopakovat. To je důležité, protože mě to nutí mluvit. A kde jinde je na to lepší příležitost, než při cestě automobilem.
Program obsahuje řadu dalších funkcí na výuku gramatiky, zejména pak zkoušení a procvičování gramatických jevů. Je zde mnoho možností nastavení. Vše naleznete podrobně popsáno v přiloženém manuálu. Více informací o kurzech anglicky a německy efektivně naleznete na www.landy.cz. Děkujeme vám za pozornost.